Čau, já jsem Gabi, tohle jsi byla. A jde mi dát soukromou lekci pole dance, tady tam se utyče. Já jsem se vždycky jako žena cítila sexy a vím, že hodně žen chodí na pole dance přímo kvůli tomu, aby se jakoby cítily sexy. Já jsem spíš názoru toho, že pokud si chci něco užít, tak se rozhodně nesoustředím na to, jestli u toho vypadám dobře. Tak to bylo všechno, co já dovedu, a jestli vás zajímá víc o tanci u tyče, tak si poslechněte náš super podcast Get Down, který běží na Radio Wave. Ahoj.